Čau lidi, vítám vás u tohle videa a dneska si ukážeme to nejlepší nastavení, který musíte udělat, až si stáhnete OBS. Omlouvám se za trapný intro. Takže ťukněte u zdroje na plusko a potom ťukněte na záznam obrazovky, automatické obrazovka, kterou chcete a dáte OK. Máte tady obrazovku, to je první věc, už normálně můžete nahrávat, ale bude to fakt špatný. Takže musíte jít do nastavení. Hlavním nastavení nic neměňte. A jelikož nás v tomhle videu zajímá jenom nahrávání, takže na vysílání teď prdíme a jdeme do výstupu, tady místo jednoduché dáme rozšířené, ťukneme na nahrávání a typ standardní. Tak, cesta pro nahrávání, tam si dejte cokoliv, co chcete vy, tam kam chcete, prostě aby vám šly ty videa. Formát nahrávání, nejlepší je MP4, to používá každý a je to prostě za mě nejlepší, pro všechny to nejlepší. Encoder, vyberte NVIDIA NVENC H24, to je vlastně nejlepší, a pokud nemáte NVIDIA a máte AMD grafiku, tak to bude asi AMD NVENC, ale hlavně použijte toto NVIDIA NVENC H24. Encoder zvuku nechte takovýhle, zvukovou stopu dejte jednu, přeškálat výstup to nedělejte, stačí jenom 1920 na 1080, to prostě nebo to, jaký máte vy monitor. Nastavení encoderu dáte řízení toku CBR, což jsou bitratey. Já vlastně nahrávám na 165 fps, takže mám vyšší bitrate, aby to video vypadalo líp, ale pokud vlastně budete chtít nahrávat na 60 fps, tak vlastně si to hodíte třeba na 8000 ten bitrate, pokud chcete to fakt jako lepší. Tak, tady to nás nezajímá, předvolba. Tak můžete si dát pomalý dobrá kvalita, pomalejší lepší kvalita, nejpomalejší nejvyšší kvalita. Já to používám na tomhletom. Za mě to je prostě takový dobrý, je to takový ten lepší střed a za mě to používám já. Pokud máte horší počte nějakou bramboru, tak si dejte třeba rychlejší, nižší kvalita. Ale to samozřejmě na vás. Ladění, tady že jo, vysoká kvalita, to je jako jasný. Tady to bych nechal, jak to tam prostě máte. A profil dáte high, to je vlastně, aby to bylo taky prostě smooth, aby to prostě bylo krásně ladný a bylo to prostě superový. Tady to necháte, jak jste to měli. Půjdete do zvuku, vzorkovací frekvence 48 kHz a potom zvuk plochy tam, co máte vy za sluchátka a mikrofon, co používáte. Tak, teď půjdete do obrazu, dáte rozlišení, co používáte vy a pokud budete chtít nahrávat v 60 fps, tak necháte běžné hodnoty fps a dáte si tady 60 fps. Ale pokud chcete nahrát ve víc fps, tak dáte dílčí hodnota fps a tady v čitateli dáte kolik fps chcete nahrávat a jmenovatel necháte na jedničce. Já mám 165 Hz monitor, takže nechám 165 a dám použít. Tak teď dáte rozšířené a hlavní priorita procesu. Pokud máte lepší počítač, tak to dejte na vysoká. A pokud máte normální počítač, tak to dejte na normální. A pokud máte fakt jako na prd počítač, tak to dejte na nečinný nebo menší než normální. Tak, tady to necháme. A tady to taky necháme. Takže jo, máte nastavený OBS. Jediný, co se udělat, tak ťuknout, začít nahrávat. A máte to. Tak jo. Tak mějte se krásně a čus!